Krásné nedělní odpoledne, dámy a pánové, my vás vítáme u srpnového finále Paddock Ligy, kam se probojovalo opět 20 nejlepších hráčů, stejně tak jako minulý měsíc, kteří tady mezi sebou už od rána hrají formou základních skupin. My se dostáváme rovnou do playoff a uvidíme dva čtvrtfinálové souboje. Hraje se opět systémem VO2, to znamená, pro ty z vás, kdo třeba nevědí, odhrají se dva zápasy a skóre se poté sečte a z toho nám tady vzejde pak jeden postupující. My tady budeme sledovat ten první semifinálový souboj, kde si tady utká zástupce týmu Sampi Seron. Naopak Rake, ten reprezentuje tým Entropic, který je v posledních týdnech hodně sledován. Toto není offside, Rake má zajímavou možnost, Neymar nahoře běží, Ronaldo a také Dembele. Ronaldo, je to gól! Nás ještě bude čekat jedno utkání, jelikož ten první zápas skončil 1-1, tak ten druhý zápas bude naprosto otevřený. No ani Brazilec Neymar teď nepochodil v tomto útoku, ale stejně Rake bude mít ještě možnost zakončit. Ronaldo, Ribéry pálí a vidíme břevno a ještě dorážku Neymara, je to gól! První branka druhého zápasu v nejméně vhodnou dobu pro Serona, který inkasuje v nastaveném čase první půle. Nakonec ale konec utkání a zástupce týmu Entropic Rake postupuje do finále, srpnového finále Paddock Ligy. Toto je ta nejlepší osmička a výsledky toho, jak jsme dnes došli až do finále, kde tedy budeme sledovat zástupce FC Viktoria Plzeň, Esport s Drmim a tým Entropic Rake. To bude to finále, tito dva hráči se utkají. Ronaldo, Mateus nahoře, volný Mbappé, ten by mohl zakončit a je to první gól tohoto finále, který ovšem bude platit. Nejdřív se zdálo, že tam možná byl mávaný offside, ale nakonec je v pořádku, gol platí. Rakery vede 1-0 v 16. minutě. Se štěstím se dostal k balonu znovu. Ronaldo pálí a je to krásný gol na 2-0. Ve finále, v nového finále Paddock Ligy, Neymara, je to 3-0. Krásná akce Rakera, který demoluje plzeňského Drmiho a už v 39. minutě vede s přehledem 3-0. Ronaldo může pálit a to je rozhodující gól. Říct to může Neymar, Mbappé a je to gól, který dává Ousmane Dembele a je rozhodnuto o tom, kdože zvítězí v srpnovém finále Paddock Ligy. Bude to hráč týmu Entropic Rake. Vítězí v srpnovém finále Paddock Ligy a odnáší si tady 6000 korun. No a plzeňský Drmy končí na druhém místě. My jsme dnes tady sledovali celkem 20 hráčů a vítězem se tady stává nakonec zástupce týmu Entropic Rake. My se s vámi pro tuto chvíli loučíme a zase někdy u virtuální kopané na viděnou. This is how we win, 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 this is how we win,